Boj! Jo! Ale víte, že jste bráchové, že jo? Hej, stop! No. Do něj! Ne, pojď. Brzo už to nebude. Tam, noha. Vole, on tam má odkrytej ten... Já, ty pí! 2-0. Do něj! Jo. Ano, dělal. Má tam pěkný zás. Hej, stop! Jo, tohle, to rozdělíte jak vyškrání šbrkem. Plastiáka. Hlava. Jdeme se bavit, ne se zabít. Musíme do toho. Jo, hlava. Pěkně, hoši. Jo, hlava. Jo? Maxim dal hlavu. Jenom převázat, malý. Štěpán! Nohy! Umřeš, ale dal si mu jednu ránu. Jednu, pojď. Pěkně ještě pěkně. Jo, ještě jednou hled. Krásně. Jo! Do něj! Tancuj ho. Jo! Jo, dobrý. Jo! O. Maxi, jeď. Jenom jeden. Jeden, Maxime! Maxim, pojď. Do něj! Jo. Jo. Stop. Mám pocit, že... Stop! Vydržíš, Štěpán, nevydržíš. Ale jestli to chceš ty udělat, udělej to teď. Máš na to, pojď. Nevadí, ale mohl mu tu jednu nechat. Pojď. Štěpánovi, věříme. Ten tvůj bratr je nějaký rychlej, ne? Máš náhradný. Hezky, Štěpán. Dobře, Štěpo, pojď, je hratelnej. Je hratelnej. Štěpáne. Já jsem rozhodčí, abych chtěl držet ruku.
Jakube, trošku očekávám. Ne. Čeká, až je to, až Ne, ne, ne. Ne, Štěpán. Jo, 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 jo. Jo. Ještě k tobě, ale. Jo, Jo. Jo. Jej! Ne, pojď, pojď. Počkej, nebo ještě. Brzo už to nebude. Mám. No. Dej, Maxime! Vole, on tam má odkrytej ten... Já! 2-0, 2-0. Do něj! Jo. Když je tam... Ne, nechoď tam! Ale když je prostě... Tam se ukáže, co všechno se dá pomažovat. Pojď! doktor! Pojď! Co, ven? Doktor! Jo! Ryko ven, ryko ven! Už jsi dostal! Jsi dostal! Jo, dostal jsi. Maravuk! Levo! Ne, přesší, to bylo přesší. Yes. Klidně zase. Hej, jo! To je jsou. Hej! Stop! Na jednu stranu. Pak jsou už ty. Jo. Víš, jak to půjde? I když mi když Dej dvojseky, Kubo. Ty taky, Kubo. Kuba nebo Jakub? Hej, hej! Doktor! Kuba proti Kubovi. No! 4! Jo, 4 Kubové. pocit, že Maximální husuzok kubíků. Hej, stop! Lístva. Probuď nohy. Probuď nohy. Bum. Hej, stop, stop, stop! Byl tam hlav. jo. 1-0 Kubík. Na zbránku. Ne, to je určitě. Jo. Kdyby jsi mi tam dal lepší. 2-0 Kubík. Byl chráněný. Ale s práskem. Ty vole, ty máš hrozně pádnej, to pádlo. Ale brzdíš to, děkuju. Pálí to. Hodně to pálí. A dáš to obrázek, jo? Jo.